to do tady omrknout. Dávaj si barely, Viktor von Doom ještě žije, mám tady si předale. Greg Head. Já zkusím nabejtit, počkat. Nějak 1000 IQ. Ježiš! Ne, je tam další duo. Hej, vyjela to ty kokotí. Kokotí hlava. Sorry kapsy za steal. Jde ti dozad, dozad. Ligre to. Jdem in! Tady je. Nevím kam letí kokot. Do díry. Ago, ne! Toho ti nedaruj, kamaráde. Tady ježiš. Mám kostiček, wow, já nebo. Já nebo vytočený. Kapsi, klidíme to tady. Pěkná práce, Kubo. Koš jde a 200. Nuli. Koučej. Go, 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 let's go! Čistý. Špinavý. Hej, myslím, že jsi nejde se tady nejší DJ? Nevím. To fakt se hýbalo. Ho! Tak, to je to hra. Jako použít, jako praxi. Ho! Spadl tam druhý týpeček. Ah, do piči. Ah, do piči. Ah. Pojďme tam spokojit. To co jsem udělal? Momentální experiment. HALO! KAKAAAAT! Dneska ožrala i bůže. Kamu, že jsi úplně mrtvý na hlavu. Kamu, co tu děláš, jsi úplně idiot. Ticho, nerušte mě! Půste. OK. Spam CZ. Ty konda. Tak si už přestaň. Buzbem CZ do toho. Netrepneš, kam jsi byl božeralý pičus. Kam jsi debil? Kamo! Nechci přidat přátel na Discord. Kde ten oklej? Kde ten oklej? Pomoc! Kde ten oklej? Halo! Máš metky, máš tam metky! Oni se zvedli! Kapsi? Co tam? Plus minus 3 lidi, jeden je na hit, 2 jsou bílí, jeden byl na play. Jaká špína? Tady. Na hit! No, vyžírej, jak by se nechumelilo. Ne. Odra pumpa, odra pumpička, bublisičku. Však spadne spás, ne? Kamo, já jim prostě sprejuju do ksichtu, oni... Okej, tak mi tam polož spory, ty imbecil. Dnes že, hafan? Dnes agresorový. Musíte tu na kvalitní práce. Tyhle týpek, a ty neviděl. Takže to je sopka, vole. No! Ježiš. A co furt děláš tou hlavou? To by furt nějak ujíždí hlava dopředu. Šticho, neruš! 3, 2, 1, edit, 3, 2, 1, edit, 3, 2, 1. Oni jeli shitton málem.
Fuck it, YOLO! Co děláš? Dneska ožralý. Jsme mimo, taky tam byl. Jeden dostal 100. Jo, ty máš pak nějaký? Ježiš, ježiš. Tady. Tady. On je najebaný ten tejpek. Jo, pojď. Na záda, na záda, nemo, rychle. Buste, dělej, na záda, kurva, dělej. Jsem měl 10 životů a on se jí lutí. Však jsem ti hodil splash, vole. Totální sračku. Nesmí stihnout, hitni ho, hitni ho, hitni ho. Má docela dobrý aim, bro. To skoup. Trrrr. Dodo klasik. Jaj, dneska zakempený. Kapsy? Můžu udělat FBI? Oh! Ježiš, nahitovaný jak svině legit. Pěkná práce. Tomu jsem dal krk, no on se dal splašeno. Jdu. Nadbíhám. Pěkná práce, zase jsem tam skočil jak magor. Ovšem jsem to přežil, naštěstí. Ty mě taky, au. To je ROG. Kamo. Kapsy? Jsi trošku v offside, jo? Já ti zkusím pomoct. Tak to je bot, či? No nevím, jak dodžinu. Tady place. Halo! Ne, sorry. Nahoře. Krenkuje, ničí mu box. 22 jde dostal. U tebe, 22 má. Jo, on je piči úplně, vole. Nice. A pojď sem. Tady tenhle týpek vypadá, že je docela dobrý, ale najednou kempí, tak nevím, jak na tom je. No, ale má spas. Ach já. Ten mě chce, bro, ten mě chce. Nic nevidím, zase to svítí jako toto. Kurva. To je tady 50 bílí. Knock. Se jdu vyhýlovat. Já si postavím nějaký hápka. Okay. Já ti jdu s ním pomoct. Okay. Nice. Jdu. Jdu mu z druhé strany. Vyplejsu ho. Mám zeď? Ted? Pičo, jaký flip? A já i Čech. Unlucky bro. Velký content creator GG. Radši si dej rename, jinak už si najedeš trio. Tam má jeden týpeček vzadu. Ty ve mě máme pomalu moving už. Tady je. Trackway. Arkan Classic, dead. Není v tom hajzlu žena. On si uprdl. Já on tam sere, že? Halo, tady jde vidět broka. On ví, že je v zóně jako ten týpek za chvilku. Počkej, to kolik je lidí jako v tom hajzlu? Ne, oni jsou tam. Oni vyskočili. Však to jsou godi úplně, že? Bro, však to jsou nejlepší hráči. Je na hit, kapře ten na tebe. Nice. OK, to je last, musím mu dát nějaký no-scope pořádnej. OK! Krklej. Dostal no-scope. Ten jde. Počkej, kapsy. Já mu ukážu, co pro to. Můj první win pro tuhle season. Je na hit, nechal. Aaaaaaah! Potřebuji přebít moji pušku. OK, bouncer, OK. Kolik mám matka? Ne, já mu dám za pět, ono to zabije. Však jsem ti říkal, že má 20. A že jsem dal 3 a 5, vole.
No tvoje matika asi nebyla moc silná stránka. GG.